Tohle to jsou vláčička. To jsou dobrá dláta. A tadyhle mám takovou věc, to už jsme používali dlouho, víš. A já začnu prostě... Tomu se říká fishtail, tady tomu. Víš, fishtail, jo? Taky mi dlouho učili, že dláta se musí pokládat takhle, nikoli v takhle. Takhle musí být dláta, jo? Si připadám jako na těch marketech, jak tam lidi tak vyřezávají pro ty. Here you have already some technology. Yeah. This would work like an angel. This would be some angel. So this is ready technology to moving wings. Mm. Yeah. And when I work, and then I want to smooth it more, so I'm using one of these chisels to go like this and be more. Doing details. Neříkej nám, co můžeme, a radši nám pomoct dolů. Jistě. Jedna. A druhá. Pojď ke mně, ukážu ti něco úžasného. Hm? Víš, co mám v tom kutlíku? Malá zelená zrnka. Slyšíš, jak se hemží? Jsou jich tisíce. Je v nich více kouzelné moci, než v celém zbytku světa dohromady. Ráno. Potřebujeme něco k snědku.